Takže ahoj, my vás vítáme u dnešního haulu. Dneska jsme byli v Brně a nakoupili jsme tam hodně věcí a většina z nich byla bezobalových nebo zero waste, takže bych vám ráda ukázala, co jsme všechno nakoupili. Protože já tady ty výlety do Brna úplně miluju, úplně zbožňuju, miluju ty malé obchůdky bezobalové nebo různě sekáče a takové ty drobné sírárny, nákupy na trzích a miluju taky chodit do knihkupectví a tam se kochat těmi knížkami, když si třeba žádnou nekoupím, ale aspoň mám inspiraci, co tam vlastně všechno mají a pak si ty knížky třeba chci sehnat a chci si je přečíst. Tak se pojďte podívat, co jsme koupili. Byli jsme v bezobalovém obchodě Nosáček a nakoupili jsme tam nákup asi za 200 korun. Většinou do tady těchto zavařovacích sklenic anebo do takových plastových dos. Takže tady mám, tady jsou ovesné vločky, tady pak mám cukr třtinový, tady je bulgur. Všimněte si těch lístečků, tam je napsaná váha. Mají to v tom obchodě zavedené tak, že se nejdřív zvážíte tu sklenici, nalepíte si lísteček a pak si do toho dáte ty potraviny a oni vám to pak odečtou na konci při účtování. Pak jsem tady koupila pepř čtyř barev, nebo barevný pepř, myslím, že tam není. Nejsou všechny čtyři barvy, když možná, jo, nevím. A ten taky používáme. Pak jsem tady koupila kukuřičné těstoviny a vyzkoušíme kukuřičnou mouku. Tu jsme taky ještě neměli. Pak jsme taky byli v bráně ke zdraví. Tam jsem koupila Honzíkovi delfinka, já ho koupu v Delfinkovi vždycky, tak ho nám to vyhovuje a jsem hrozně ráda, že se dá koupit takové do skleničky bez obalu. Pak jsem si pro sebe koupila šampuk, ten jsem ještě neměla, já jsem doteď používala bezobalový šampon, normálně mídlovou kostku, jakoby šampon, ale jako dá se to, ale nejsem s tím úplně 100% spokojená. Tady Honzík mě trošku piští. Takže jsem zkusila tady tento šampuk, ještě nevím přesně, jak se používá. To si musím najít. Dále jsme byli na Zelňáku, na trzích. A tam oni už tam pomalu končí. Říkali, že 10. listopadu už budou končit, což teda je blbý, protože v zimě nevím, co kde budu kupovat, ale každopádně ještě teď jsme tam nakoupili jsme, sehnali jsme špenát takhle, bez obalu, což se v supermarketu vůbec nedá sehnat, takže to jsem tam, když jsem tam viděla, to jsem musela vzít. Pak tady mám teda kmín, ten jsem chtěla koupit v tom bezobalovém obchodu, ale oni ho tam bohužel neměli a už ho potřebujeme, takže jsem koupila aspoň takové velké balení. Bohužel je to v sáčku, nedá se nic dělat. A pak tady mám ještě jednu zajímavou věc, to jsem ještě nikdy neměla. To jsou myšpule. To jsou myšpule, to jsem se tam dostala k jednomu stánku a tam byly dvě paní, nebo já jsem se jich ptala, co to je, jsem to ještě nikdy neměla, ty myšpule, oni říkali, to je takový ovoce, chutná to jak jablečné pyré a dali mi ochutnat. A říkali, že to je, že to má, je to taková zajímavost, jsem to nevěděla, ale jsem si to hledala a je to tak, že oni jsou zralé, až jsou úplně jakoby zhniličkovatělé, že jsou, až jsou jakoby takové hnědé celé. A dá se to právě až pak jest a to je dobrý. Takže ono, četla jsem, že nejlepší je to sbírat až přímo ze stromu trhat, až už je to pak jako zralé. Každopádně jsem to teda koupila, tak to vyzkouším. Musíme to nechat při pokojové teplotě teda dozrát. Tady mě to Honzík vyzkazuje ty věci. Tak a ještě jsem vám tady neukázala poslední věc a to jsem si vyzvedla od paní nové další spousty látkových pytlíků.
Tady Hanzík, aby mě nespadl z gaučů. Spousty mám tady ze záclon, pichlíky a mám tady i látkové. Jsou to... Myslím si, že nejsou úplně lněné, že jsou spíš bavlněné. Každopádně je to recyklovaná látka z nějakého oblečení, takže super. A to budu používat na nákup pečiva, na nákup chleba. My většinou teď už kupujeme jenom chleba, takže na nákup chleba. Něco dám manželovi, něco dám možná jako dárek. Tak jo, tohle bylo jenom takové krátké video, snad nějaká inspirace pro vás se v něm našla a mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího videa.